nejlépe asistoval a nejvíce asistencí nazbíral. Byl to nikdo jiný než z klubu BC Moravská Ostrava, Radovan Kouřil! Nazbíral celkem 15 asistencí. Naše individuální ocenění je nejvíce do skoků a nejvíce jich nazbíral celkem 42 hráč týmu BK Synthesia Pardubice Petr Hezman! Tak je nejlepší střelec celého turné a tím se stal se 74 body hráč USK Praha Martin Číš. Další kategorii je nejúžitečnější hráč turné s 97 ratingovými body. Je to hráč BK Synthesia Pardubic Martin Pederka. Podle vás nejsympatičtějším hráčem celého turné se stal hráč USK Praha Daniel Drobák. Velký potlesk, určitě se ho zaslouží. Další hráč z dalších hlasů, které volili Maple sympatiákem právě Dana Troláře, byl vylosován výherce a tím se stává Pavel Novák. Pavel Novák pověřil celý od našich sponzorů, značky Maple, Edivan, Basket magazín. Tak tady je vidíte kompletní All-Star pětka našeho turné, velký potlesk. Takže MVP tohoto turné je hráč USK Praha Martin Cíš.